Takže čo se má dělat, teď vítám u dnešního videa a já musím být v posteli. Ne, že jako jsem nemocnej, ale jako já jsem nemocnej, jo, ale abych se narodil, tak já musím natočit nějaký video. Bude to vykecání. Potřebuju se rozkecat, chápete to? Lidi! Já vím, že mě nevidíte, ale tak mě už uvidíte, já se mám rád. Jdeme na to, baby. Poděkuji. Baby. Já vím, ty vole. Jak to koleno. Ty vole. Ale babi, buď ticho. Babičko, babičko, proč mi to děláš? Že jsi mě bez kydech nechala, la, že jsi mě bez kydech. Já ještě slím tam do prdele. A pak tam dám naše nové intro! Já se zabiju. Počkejte lidi. Jsem terorista. Chápete to? Takhle. Příště vám natočím Omega, možná. Jsem Slenderman, dokument.cz. Slenderman si chodí pro děti, který zlepí. Pak přijde na pach krve a na pach lidí, ale... Prostě dneska tady budeme jenom kecat. Co dělat a nedělat na Google. Rozhodně, tam nezadávajte sprostý věc. A neukazujte svýho čůráka. Sorry, to jsem nechtěla. To asi musím trošičku vystříhnout, ale... Nevadí. Pak to všechno musím sestříhat. A pak až mohu natáčet. Jo! Čus, já te vítám u dnešního vlogu nahoru Outlast. Předtím jsme skončili u toho buchtele a teď skončíme u... Sorry, ale já to říct nesmím, ne? Nesmím, prostě nesmím, ne? Nesmím. Prostě nemám slov. Jdu chrápat, more, už mě nechte na pokoji. Tady dneska dělám v tom videu, to není normální, hej. Možná vy budete zase komenty hejtovat, ale... Bohužel ne. Ty vole, on jde vidět, to prdele. Video máme. Už natáčím 3 minuty, hej, tak bombaj. Bomba! Jo, jo, jo. Jsem byl na Spartě, ale ne dneska, jsem tam byl o víkendu, jsem byl na Spartě, chápete to? Mám rýmu jako prase. Já příště budu ukazovat lidi z Asku, jo? Já si založím účet na Asku, prostě si dám, udělám na Asku lidi a... Prostě mi takhle budou lidi psát a co mám dělat a co ne. Už konečně 4 minuty natáčím video.
Držím se jak debil, jak buzera a. Vidíš? Ono je 2019. Vypni ten budík, mámo, do prdele. Ježiši, do prdele, já potřebuji čurat! Nechci. Chci být lidma. No! No! Tak mi to ukončím! Mějte se krásně, skvělé debaty, já se poroučím. Aaaa!